Warner Bros. má nového šéfa. Jím David Zaslav a ten nedávno prohlásil k akcionářům, že je čas vypustit na stříbrné plátno zase jednou Harryho Pottera. Nechme stranou, že David neumí moc počítat, vzhledem k tomu, že řekl, že jsme žádný film s tímhle náctiletým kouzelníkem neviděli už 15 let a pojďme se podívat na to, jakou budoucnost by tahle franšíza vůbec mohla mít. Pokud totiž sledujete, co se ve světě kouzelníků děje, tak určitě víte, že situace není zrovna růžová. V první řadě je tu J.K. Rowlingová, autorka původních sedmi knížek, která vlastní práva na všechny postavy ze světa Harryho Pottera. Warner Bros. sice mají licenci na filmy, který už natočili, ale bez jejího souhlasu nemůžou použít vlastně žádný existující postavy, ani udělat reboot nejspíš nebo něco podobného. To je samozřejmě docela problém, speciálně kvůli tomu, že J.K. Rowlingová je v první řadě bohatá, takže nemá moc potřebu odsouhlasit cokoliv, co si studio usmyslí udělat a ve druhý řadě je taky poměrně kontroverzní. Nejdřív si znepřátelila hromadu fanoušků tím, že z Brumbála udělala geje a celkově zpětně změnila měnila několik věcí a tu progresivnější skupinu následně odehnala tím, že je takzvaná TERF, neboli feministka, která nemá moc ráda trans lidi. A tyto názory samozřejmě šířila především na svém Twitteru a nyní je díky mním nekritických fanoušků téhle série o poznání míň než v minulosti. Pořád je tu sice hromada lidí, který politika autorky nezajímá nebo chtějí prostě další příběhy z tohle skrytého světa kouzelníků, ale pro Warnery by určitě bylo fajný prostě odříznout a točit si, co chtějí. Bohužel bez slavných men není tak jednoduchý získat pozornost fanoušků, takže jak to zařídit, aby Rowlingová nemusela film moc souhlasit, je trochu těžká otázka. A nejspíš by z toho byl nějaký ten soudní proces, který by určitě nevypadal dobře, i kdyby reálně natočili něco, co technicky vzato podle smluv můžou natočit. Warnery by teda v ideálním světě nejspíš Rowlingovou odřízli, ale to je moc složité a riskantní tah. Nicméně, přesvědčitý, aby se podílela na dalším scénáři, je díky obřímu úspěchu třetích kouzelných zvířat zrovna tak riskantní a podle všeho i složitý, protože Rowlingová se prostě nechce nechat přemluvit natočit jen tak něco a vyžaduje nějakou kreativní kontrolu. To nás teda přivádí k tomu, v jakém stavu se vlastně celá franšíza momentálně nachází. Za prvý, všechny dobré příběhy, které byly napsané, už byly ve filmech tak nějak odvyprávěny. Technicky vzato existuje prokletý dítě, ale myslím, že budu mluvit za 90% lidí, který umí číst, když řeknu, že prokletý dítě je scénář, který se měl po dopsání zapálit, aby ho nikdo, kromě Rowlingový, nemohl přečíst. Jako, sorry, ale to poslední, co svět hry Pottera potřebuje, je víc cestování v čase, který navíc porušuje pravidla, co už nastavil třetí film, nebo díl prostě. Sfilmování tohle paskvilu je podle mě zaručený neúspěch, i když je fakt, že scénář už je hotovej, takže chápu, že je to docela lákavá propozice. Pokud teda Warneri chtějí pracovat s tím, co už bylo napsáno a tím pádem i tak nějak odsouhlasenou Rowlingovou hádám, tak musí natočit příběh, který už Většina fanoušků četla ve formě scénáře a dala mu relativně vlažný hodnocení. Uh, upřímně, ze začátku, když jsem psal ten scénář, jsem si myslel, že ty recenze jsou mnohem horší, než reálně jsou. Takže hádám, že film by možná dokázal zachránit drobný přepis a dobrý zpracování. Ale zase bych bral v potaz, že v době, kdy tahle kniha v uvozovkách, protože je to jenom scénář, vyšla a se sbírala nejvíc recenzí, taky byla pověst rowlingový výrazně lepší než dnes, protože ještě nechtěla pošpinit na svým Twitteru a celkově obsahu z tohle světa kouzelníků bylo míň, takže lidi podle mě byli poněkud milejší, než by byly, kdyby ta kniha vyšla dneska. Ale to jsou samozřejmě jenom moje spekulace. Samozřejmě je tu ještě jedna možnost, jak zůstat u existujícího zdrojového materiálu a to je rebootovat původní filmy. Upřímně netuším, jak moc by do tohohle mohla mluvit Rowlingová, protože práva na sfilmování těchto příběhů už jednou prodala, takže mám pocit, že by mělo být možný je prostě natočit znovu, jak nějak ať si říká, co chce, ale ty smlouvy jsem logicky nečet, takže tam je možná nějaká doložka, nebo se na to vztahují ty práva na postavy, který Rowlingová má těžko říct. Jakou by ale tenhle tak měl šanci na úspěch, pokud by teoreticky bylo možné ho udělat, přestože ten první film má docela šitý refekty a neměl úplně tak nějak rozpočet, který by člověk očekával u něčeho, co bylo tak populární a možná by si tím pádem i zasloužil reboot, tak prostě když se podíváme na relikvie smrti část druhou, od té doby uplynulo jenom nějakých 11 let a přestože by celý sérii určitě aspoň 8 let trvalo dostat se zase do téhle části, tak je podle mě vyloučený, že by tohle rozhodnutí bylo přijatý nějak extrémně dobře těma fanouškama, protože většina z nás si tyhle filmy ještě dost dobře pamatuje. Navíc rebutování obecně obvykle nesklidí nějaký velký nadšení, pokud jde o filmy, které byly obecně dobře přijatý a navíc jsou relativně nový. Opřímně já se tomu vůbec nedivím, lidi prostě chtějí, aby se v Hollywoodu za ty těžký prachy, co od nás kasírují, taky trochu snažili a vymysleli i něco nového, což je absolutně pochopitelný. Dál tu samozřejmě máme nedávno rozjetou sérii o kouzelných zvířatech, kde teda sledujeme mnohem víc Brumbála, jeho souboj s Grindelwaldem nebo Mloka, ten teda občas hledá nějaký zvířata, ale taky řeší svoje vztahy. Občas taky sledujeme Brumbálova nového tajného bratra, jak je zapšklej dement. Dobře, trochu přeháním, ale tyhle filmy jsou obecně v celku nesoustředěný bordel. A Warneri už po třetím dílu tak nějak přestali doufat, že by tuhle sérii, ve který se neustále mění herec hlavního záporáka a jednu z postav, která měla být původně důležitá, hra je absolutně nespolehlivý kokot, myslím Ezru Millera samozřejmě, změnili v něco úspěšného. Nebo to aspoň naznačují Právě o tom, že čtvrtý díl byl více méně zametený pod koberec, aspoň momentálně, a nikdo o něm prostě nemluví. Upřímně si myslím, že i přes veškerý problémy druhého a třetího dílu by tu byl zájem o finální souboj mezi Brumbálem a Grindelwaldem. No, minimálně mě by to pořád zajímalo. Ale je prostě čas přestat řešit kraviny a soustředit se na to důležitý. Samozřejmě, že je tu menší problém v tom, že spojenci Grindelwalda a Brumbála spolu určitě minimálně v představách Rowlingový, nějakou dobu bojovali a proto taky určitě byli v plánu další dva díly, ale vzhledem k tomu, že v podstatě žádný ostatní postavy, který film představil, fanouškům moc k srdci nepřirostly, bych řekl, že kdyby Warnerzy prostě udělali jeden film, který by byl celkem hodně akční a vyvrcholil by soubojem Brumbála s Grindelwaldem, tak by to asi bylo to nejlepší, co se s touhle franchizou momentálně dá udělat. Pak by nám to samozřejmě zbyl a Tina, který by nejspíš museli být upozaděný pro tenhle konkrétní film, ale právě tady je podle mě docela velký potenciál pro epizodický seriál, ve kterém by Mlock prostě cestoval světem a pomáhal různým magickým tvorům, což je v zásadě to, co nejspíš většina lidí čekala od týhle filmové série. Podle mě je tu velký potenciál pro představení nových zvířat, rozšíření lóru, různé lokace i linky, protože magický potvory můžou ohrožovat jak mudli, tak i čaroděje, nebo můžou být sami v nebezpečí od pytláků nebo kohokoliv jiného, nebo třeba jiných magických tvorů. Že? Dohromady mi to prostě zní jako moc fajn rodinná podívaná, kde v hlavní roli bude a sekundovat mu může hádám Banty. Samozřejmě, že v celku ideální by bylo do tohohle seriálu zatáhnout i Kovalského a její ségru Kvíny, což už by byl v celku zajímavý cast, ale to je v celku nereálný. A to nejen kvůli tomu, kolik peněz by tolik relativně známých herců spolklo, ale i kvůli tomu, že příběhy těchto postav vedou úplně jinam. Jakože Kovalsky má teď svoji pekárnu, Tina dělá šéfku odboru Bystrozoru v Americe a prostě nikdo tu není tak úplně jako bezprizorní, aby se mohl vydat s mlokem honit nějaký potvory po světě. Navíc je samozřejmě otázka, jestli by Rowlingová jsou. Uhlasila s tímhle vývojem událostí, protože tady se očividně pracuje s jejími postavami. Ale mi tý jako poradkyni pro seriál o pomáhání kouzelným tvorům by se podle mě určitě hodilo, protože jedna z jejich silných stránek je evidentně ve vymýšlení zajímavých nápadů. Problém je často v tom, že tyhle ty nápady spolu dohromady nedávají tak úplně smysl, ale to by u epizodického seriálu nemuselo moc vadit. Navíc pokud víme, tak se spolupráce na těch dvou filmech už tak nějak souhlasila, takže to, že by vlastně místo dvou filmů byl film a seriál na HBO Max, by pro ní taky mohlo znít jako relativně dobrý nápad. To by určitě byl můj první nápad, kam tuhle sérii zavést, ale samozřejmě, že David Zaslav a s ním i celý Warner Bros. by určitě rádi dostali zpátky na stříbrný plátno samotného Harryho Pottera, Hermionu, Rona a všechny možný další starý známí, aby mohli parazitovat na těch... Nejslavnějších jménech. A ani to by podle mě nemusel být úplně největší problém na světě, ale nejspíš by to bylo mnohem těžší přesvědčit Rowlingovou, aby tenhle projekt podpořila. Když se podíváte na knihy Harryho Pottera, tam, tamhle někde jsou, asi na ně nedohlídnete, tak jejich příběh se obvykle točí kolem nějaký záhady, která se vyšetřuje. V prvním dílu je to kámen mudrců a tak dál, a ve druhém tajemná komnata a tak dále. tak dál. No a jak všichni určitě víte, Harry Potter se po dokončení bradavické školy stal bystrozor. Takže řešení záhad se tu v podstatě stalo jeho povoláním. Dohromady by teda neměl být úplně velký problém napsat pár filmů nebo seriál o tom, jak probíhal jeho bystrozorský výcvik a třeba i pár prvních případech. Ideálně i těch pár prvních případech. Bylo by to v podstatě to, na co jsme zvyklí z předchozích filmů a knih. Vlastně by nebyl problém vrátit i pár starých známých smrtědů, kteří unikli z Ono těch teda moc není, ale mohl by někdo možná i utýct pokud tam je a tak dál. A teď se teda pokouší stát novým Voldemortem nebo něco podobného. Dokonce by tady mohla dost pomoct i přítomnost Rowlingový, která se po dokončení série o Harrym vrhla na psaní detektivek pod pseudonymem Robert Galbraith, nebo jak se to má číst. Samozřejmě, že by všichni zúčastnění museli odolat pokušení udělat tyhle nové hrozby mnohem hrozivější a děsivější než kdy dřív a hrozit celý kouzelnický mudlovský svět, ale dohromady si myslím, že by to mohl být docela fajn projekt, který by se Rowlingový mohl i zamlouvat a mohla by to být dost užitečná, teda vzhledem k tomu, že teď píše detektivky, který mají obvykle docela dobrý hodnocení. Teda nevím, sám jsem je jako nečetl, ale má mě se v celku líbí, ok? Kdysi se taky šířilo hodně drbu o seriálu nebo filmu a hry otci, Siriusovi a ostatních, prostě Maraudrech, jak jsem říká v angličtině a česky mi teď vypadlo, jak se říká tomu jejich, jejich partě. Děj se mělo odehrávat v době, kdy chodili do Bradavic a šikanovali Snape'a. dohromady já jsem tehdy moc nepochopil, proč by se na to někdo chtěl dívat, ale když jsem se nad tím teď trochu víc zamyslel, tak chápu, že spoustu lidí by ocenila, kdybychom mohli vidět všechny ty šílený profesory, duchy a další věci, které se objevily v knihách a musely být vyškrtnutý z původních filmů. Konec konců, seriály z prostředí normálních škol, kde se řeší jenom vztahy, jsou dost populární. A škola Čar a kouzel v Bradavicích je určitě mnohem zajímavější zasazení než normální školy, takže hádám, že chápu, i když pro mě je to absolutně nejnudnější projekt, který jsem umím představit. Taky samozřejmě vůbec netuším, jak se k tomuhle nápadu staví Rowlingová, ale čekal bych, že spíš negativně a proto to hádám ani nevzniklo, přestože se o tom tak nějak mluvilo a vypadalo to jako, že většina fanoušků by takovýhle projekt dost uvítala. Ale celkově podívat se do David a mít tam víceméně normální teenagerskou romanci, samozřejmě s nějakým Mteriózním čím si, s nějakým ohrožením, který se dá celkem jednoduše vykřesat ze zapovězeného lesa a dalších věcí. A není to ohrožení pro celý kouzelnický svět, ale jenom studenty. To určitě zní jako v celku zajímavý projekt. A můj největší sen by byl vidět nějakou sérii o tom, jak mudlové odhalí existenci kouzelníků a tyhle dva světy se spoloučí koexistovat, ale to by nejspíš bylo proti srasti prakticky všem. A navíc teda tady už jsme čistě v zóně extrémně divokých nápadů a spekulací, takže já dám čas pomalu ukončit tohle video. Chtěli byste vidět nějaký z těchto projektů? Zajímá vás vůbec ještě svět Harryho Potra? Dejte mi vědět v komentářích nebo na Discordu, které je v popisku tohle z toho videa. Mimochodem, v popisku je taky affiliate link na Alzu, kde můžete koupit všechny vánoční dárky. Já to tak dělám každý rok. A nebo popis na tady, teda popis, odkaz na tady hlen z karty, které jsou zábavné a ožerete se s nima extrémně rychle. A jsou tam i další karty. A je tam i Godlike, český energetický nápoj a Patreon. Což je stránka, kde tady tyhle lidi přispívají peníze, myslím ty jména, co tady jedou. A taky se můžete stát YouTube členem a odebírat tenhle kanál a lajkovat tohle video a sdílet ho s vaší s tetou. Nevím, mějte se a někdy příště. Čus.